Letošní 14. ročník akce Hurá škola se odehrál poblíž čerpací stanice u Františkových lázní. Program, který byl pro veřejnost zdarma, nevynechali v sobotu 15. září zhruba 2000 lidí. Především na rodiny s dětmi zde čekal pestrý program na celý den. Pořádání této akce se vyvinulo z původního dětského dne, který s ohledem na množství kryjících se akcí v červnu přesunul pořadatel na začátek září. Děti dostali do všech škol omalovánky a tam byla vstupenka, která vlastně byla slosovatelná a vítěz vlastně mohl vyhrát auto na víkend. V programu nechyběla pohádka pro děti. Celým dnem provázela moderátorská dvojice. Kromě jiného byla vyhlášena soutěž o akustickou kytaru, kterou vyrobila Chebská houslařská škola. Zájemci si mohli vyzkoušet paintball nebo zhlédnout ukázku jízdy i se projet s rally závodníkem Vojtěchem Štajfem. Jan Balga připravil výstavku dravců s odborným výkladem. Sovy a poštolky byly v obležení dětí. Nejvíce pozornosti upoutala samice orla skalního Tara. Její otec pochází z Kyrgyzstánu, matka ze Slovenska. Tara je uměle odchována. Ten pták v plný kondici váží 7 kilo. Teď má 5,20 kg. Rozpětí křídel, a teď má 5,20 kg a rozpětí křídel je 2,20 m. Orel skalní dokáže ulovit zvířata od zajíce po srnku. Děti také obdivovali fenu mohutného pyrenejského horského psa s dvěma štěňaty. Mohli si zblízka prohlédnout hasičskou techniku a vyzkoušet si vysokozdvižnou plošinu. Na programu byla i ukázka uhašení vozu. Na akci zavítal herec a režisér Ondřej Kepka. Ten přidal zajímavou historku z natáčení seriálu Arabella, kdy místo kontrolovaného hoření peřiny došlo k menšímu požáru, což slavný Vladimír Menšík komentoval nepublikovatelnými výrazy. Museli jsme to potom celé předabovat v rámci posynchronu, se to přemlouvalo, takže do těch slov, jako doháje a podobně, a bylo to samozřejmě ostřejší, se dávaly slušné verze. Takže kdo umí odzírat, a vypnul by si zvuk na konci toho prvního dílu, tak podle těch retnic by poznal, jaký je ten originál toho Vladimíra Menšíka. Pro soutěživé návštěvníky byl připraven závodní okruh pro kola, běžce a vozy SUV. Organizátoři připravili 4 kategorie. V jízdě na kole děti do 1 metru výšky, nad 1 metr, kategorie mužů a běh. Tu trať jsme dělali v délce 800 metrů, je to rovinatá trať s lehkými nerovnostmi. Připraveny byly poháry, medaile a drobné dárky od sponzorů. V kategorii do 1 metru zvítězila Kristýna Gogová z Chebu. Nad 1 metr dominoval Rudolf Krýsl z Team Bike Březová. V kategorii mužů bral první místo Petr Šubrc z Ašských bikerů. V běhu na trati utekla ostatním Veronika Nohejlová z SKP Union Cheb. Zajímavostí byl závod SUV. Zúčastnit se mohl každý, buď se svým nebo vypůjčeným vozem. Bylo to rozdělené na nějakou jízdu zručnosti a i zručnost na sednutí do auta, změření oleje a takové drobnosti, protože ježdění autem není samozřejmě jenom točení volantem, takže jsme to pojali takhle. Celkem se účastnilo 15 zájemců s nejrůznějšími značkami vozidel. Vyhlášeno bylo 5 nejlepších, přitom bylo dělené první místo. Na něm se umístili Krom Hoffmann a Koura. Jako předjezdec jel s malým vozem závodník Vojtěch Štajf a přesto byl o 2 vteřiny rychlejší. Zdaleka nejrychlejší ale byli koně s jezdci. Nastavili se jim podobné podmínky jako těm závodníkům v těch autech a ten kůň je teda naprosto výjimečný a vlastně ten kůň dokázal zajet tu trať o 15 vteřin rychlejc než to nejrychlejší auto. To mě jako hodně překvapilo. Na závěr vydařeného dne ještě zahrály kapely Sběrné surovosti a ABBA Stars. Vysílání TV Západ můžete sledovat každý den na programu regionální televize na satelitu nebo u vašich kabelových operátorů. Vysílání pro vás připravujeme také na programu UPC Express. Videa a mnoho dalšího můžete nalézt na našich stránkách www.zapad.cz. Těšíme se na vaši návštěvu.